závěrečné části. Vítám tady samozřejmě nejen maturanty, ale všechny, kteří si rádi poslechnou klasickou literaturu. Dvě noviny se roznášely po vesnici. V každém statku, v každé chalupě se o ničem jiném nemluvilo, než o strašidle v zádužním lese a o svatbě panny Elišky s panem správcem. Co pak tak záhy zapomněla na svoji první lásku? Kde pak? Eliška ani myšlenkou nezahřešila a umínila si, že raději vše podstoupí, než by se stala paní správcovou. A i kdyby ještě nebyla do nikoho zamilovaná, pan správce nebyl ten člověk, do kterého by se mohla zamilovat. Byl to mužíček, jako by ho opekl, postaven na krátkých nožičkách. Tváře měl červené jako pivoňky a zrovna takový nos. Na hlavě pleš, jíž ale zakrýval zrzavými vlasy, které mu v týle a okolo uší ještě pozůstaly. Oči byly zapadlé a měly takovou vlastnost pro správce velmi výhodnou, že se dívali na dvě strany zároveň. V létě nosíval slaměný klobouk se zelenou pendlí, rákosku se strapcem a nankinky. V zimě přes prsa sepjatou vestu, aby se nezastudil a neušpinil si košili, na krku kartonový šátek a frak zelené barvy se špičatými šosy a žlutými knoflíky. Z kapsy mu vždy visel růžek modrého šátku. Mezi vesteckými sedláky se povídalo, že poddaní sousedního panství panu správci nejednou vyprášili i frak, ale nikdy se to nedostalo k soudu. Správce byl velmi bojácný, ale navzdory tomu se ho sedláci přece báli. On totiž svoji bojácnost nárazoval lstí a mstivostí, kterou jim pak všechno splácel. K lidem, od nichž mohl očekávat nějaký užitek, byl velmi úlisný a stvořilý. Jinak to byl ale hrubý člověk. Byl také velice skoupý. Jedinou dobrou vlastnost mu nemohl nikdo upřít, totiž tu, že byl bohatý. Ano, pan správce Kilián Sláma byl bohatý. A to byla ta pěkná vlastnost, která se paně Pepince líbila. A také jí velmi lichotilo, že jí pan správce vždy políbil ruku. Myslela, že se Elišce také zalíbí, že mu přivykne. A říkala panu bratrovi, který o tom plánu nechtěl ani slyšet, takový muž, že si umí ženy vážit více než mladý hejsek, že jí bude na rukou nosit. Eliška, že bude paní, že se bude mít dobře a kdyby měl umřít, že bude zaopatřená. A já, kdyby pan bratr zemřel, rozumovala v duchu dále, budu mít kam jít. Zkrátka, pana Pepinka to uměla pěkně navléknout, aby byl pan správce na vaře
nic neměl a zvykl si na něj. Když správce nepřišel k večeři, po které měl hrát mariáš s Pepinkou a kostelníkem nebo učitelem, jako by panu faráři něco chybělo. Eliška zpočátku neměla o Pepinčině plánu ani zdání. Poslouchala jen řeči o správcově dobrotě a bohatství, ale těch si všímala tak málo jako tvoření, jež jí pan správce dával dost nemotorně najevo. Čím více se o to pokoušel, tím byl úlisnější a tetínka zjevnější. Takže Eliška porozuměla, oč se tu jedná. Bylo jí to k smíchu. Když ale tetínka nechtěla žertům rozumět a začala jí přísně domlouvat, i pan farář radil, aby si správce vzala. Eliška byla smutná, začala se správci vyhýbat a utíkala se svými těžkostmi ke svojí milé Báře. Bára znala plán Panny Pepinky od ní samotné, protože Pepinka chtěla, aby jí Bára pomohla a aby Elišce domluvila. Tenkrát ale uhodila na nepravou žílu. I kdyby Bára Eliščinu lásku neznala, stejně by jí k něčemu takovému nepobízela. Ona sama si pana správce nevážila o nic víc než prachu v očích a také by ho nechtěla, i kdyby jí panství podával. Neřekla Pepince tak ani tak, ale tajně se spolčila s Eliškou a sama psaní, ve kterém Eliška pražské tetě vše vypsala, donesla do města na poštu. Od té doby, co Eliška věděla, o co se správci jedná, neslyšel od ní vlídné slovo, neviděl milý pohled a nikdo by byl neřekl, že dobrá, ke každému vlídná Eliška dokáže mluvit tak úsečně a hledět tak škaredě. Pokaždé, když pak správce přicházel na faru, slyšíval po návsi nebo kdesi u plotu hanlivé písničky, které jakoby byly schválně složené na něho a zpívány jemu na posměch. On si však nechal všechno líbit, když tu ale jednou potkal Báru a ona čista jasna spustila. Lec jaký trpaslíček na krátkých nožičkách chtěl by sobě vybírati v hezounkých holčičkách. Správce se zlostí celý navouknul a nos mu zčervenal jako krocanovi, když před sebou vidí červeno. Ale stejně to nebylo nic platné. Pan správce již zakousl všelijakou hanbu a posměch. Zakousl i posměch děvčat a myslel si, jen počkej, děvče, až tě budu mít a taky tvoje peníze, však já všem vytřu zrak. Ale pan správce zapomněl, že ani volou pědíně zloděje nevěší dříve, než ho chytí. Jednoho rána se po celé vsi roznášelo, že tam straší, že přišla jakási bílá ženská od zádušního lesa k vesnici, po celé návsi, po lukách a že zmizela kdesi u hřbitova. Kostelníková se z toho roznemohla, neboť to prý zaklepalo na její okno. A když prý vlček přistoupil k oknu a viděl bílou postavu s umrlčí hlavou,
která prý se na něho ušklíbla a prstem mu zahrozila. Málem to odstonal i on. Ale Kostelníková si myslela, že se jí ukázala smrt a že prý do roka a do dne umře. Chlapec, co měl v noci noční stráž, se též dušoval, že to bylo strašidlo a že vyšlo ze zádušního lesa. Lidé vzpomínali, zdali se tam někdo neoběsil. Když ale nemohli na nic přijít, mínili, že tam kdysi kdosi zakopal poklad, že jeho duše nemá pokoje a hledá vysvobození. Hádalo se všelijak a mluvilo se jen o strašidle. Já tomu nevěřím, řekla Bára Elišce, když za ní ten samý den přišla na palouk do lesa, kde Jakub pásl. Ať tak nebo jinak, já jsem tomu vděčná. Na několik dní mne to zbavilo nenáviděného hosta. Psal sice strýčkovi, že mají ženě a tuze mnoho práce, že k nám teď nebude moci chodit tak často. Ale vsadila bych krk, že slyšel o strašidle a že se bojí. Musel být přes zádušní les a to on se bojí. Je to hrozný strašpitlík. Kéž by ho to tam zaválo, aby již do vesce vícekrát nepřišel. Já bych vás raději viděla v rakvi, než s tím plecháčem u oltáře, hněvala se Bára. Já nevím, kam dala pana Pepinka rozum, že vám ho nutí. Ona je přece dobrá. Ona se o mne stará, abych se měla dobře. To je ten důvod. A proto se na ní nehněvám. Ale vzít se ho nemohu. Děj se, co děj. Také nesmíte. Bůh by vás trestal, kdybyste nedodržela slib. A ten jste už přece dala panu Hinkovi. Víte, jak se říká, kdo sliby lásky ruší, běda, běda jeho duši. Já je nikdy nezruším, i kdyby to trvalo léta, tvrdila Eliška. Ale on, zdali nezapomene. V Praze je tolik krásných děvčat jemu rovných. Ach, Báro, kdyby na mě zapomněl, já bych se utrápila. A Eliška se dala do pláče. Vy jste blázínek, že sama sebe trápíte. Včera jste mi povídala, jak je pan Hinek hodný člověk, jak vás má rád a dnes byste o něm chtěla pochybovat. Eliška si utřela oči, usmála se a vrhnula se vedle Báry do zelené trávy. Potom pravila. Vždyť to byla jen okamžitá myšlenka. Já mu věřím jako Pánu Bohu. Ach, chtěla bych být ptáčetem, abych k němu mohla letět a požalovat si mu. Páru hned napadla píseň, kdybych byl slavíčkem. Hned se pustila do zpěvu, ale nešlo jí to veselé. A v půli písně náhle přestala, jako by se něčeho lekla. Také jí zčervenaly tváře. Čeho se zlekla? Proč si přestala zpívat? Ptala se Eliška, ale Bára neodpovídala a hleděla do lesa. Báro, hrozila se Eliška. Ty přede mnou něco skrýváš a já před tebou žádné tajemství nemám. To od tebe není hezké.
hlídala, odpověděla Bára. Proč ses tak lekla? Vždyť ty se nikoho nebojíš. Kdo to byl v lese? Snad myslivec, vyhýbala se Bára. Však ty dobře víš, kdo to byl. Nadarmo tvoje leknutí nebylo. Snad jsi viděla strašidlo. Ne, toho bych se nelekla. Hlasitě se zasmála Bára a chtěla začít o něčem jiném. Ale Eliška se k tomu pořád vracela, až se konečně ptala, zdali by si Bára chtěla vzít Jozífka Kostelníkovic, kdyby se nestal panem Páterem. Bára se pustila do ještě většího smíchu než předtím a potom řekla, Kostelníková by mi hned první den uvařila hada. Jozífek je dobrý chlapec, ale mezi nás se nehodí. Není k stádu ani k pluhu a k vřetenu se nesluší. Hledá, že bych si ho pro podívanou vsadila za rámeček pod sklo. Eliška se svému nápadu také zasmála a po chvíli se pak upřímně ptala Báry. Takže se ti opravdu ještě nikdo nezalíbil? Poslechněte, Eliško, pravila po krátkém rozmýšlení Bára. Loňský podzim se mi několikrát stalo, že jsem pásla sama s lišajem. Táta měl bolavou nohu, nemohl došlápnout. Odpoledne jsem tedy pásla, když tu se na sebe Rychtářovic Plavka a Milostovic Březina rozdurdili a začali do sebe vrážet. To se nesmí nechat rozvzteklit, jinak si vyvrací nohy. Popadla jsem tedy větro a běžela k řece pro vodu, abych jim polila hlavy. Než jsem se vrátila ke stádu, přišel z lesa nějaký myslivec a když viděl, že do sebe krávy vrážejí, chtěl je rozehnat. Pryč, jděte pryč, křičela jsem na něho. Já si je rozeženu, ať vás nezahlédne pík, je zlý. Myslivec se obrátil, ale v tom už ho pík zahlédl. Naštěstí se krávy rozeběhly, když se na ně chlístla vodu, jinak by bylo bývalo myslivci krušno. Musela jsem píka držet a chlácholit. Sotva by ho byl tatík udržel. Ne, ale poslechne, když mu hrozím. Myslivec se schoval v lese za strom a díval se. Když se pak zase stádo páslo, vystoupil na okraj lesa, kde jsem stála a ptal se mne, čí jsem a jak se jmenuju. Pověděla jsem mu to. Podíval se na mne trochu divně, posmekl, poděkoval za moji ochranu a odešel do lesa. Viděla jsem ho potom ještě mnohokrát, ale už jsem s ním nemluvila. Leda jestli šel okolo a pozdravil. Stával na pokraji lesa, v zimě chodíval okolo řeky a chodil i do vsi. A to celou zimu, celé jaro. Na svatého Jana z rána, když jste odešla domů, pomáhala jsem pak tátovi vyhánět a viděla jsem ho přicházet přes luka k lávce. Zůstal stát, kde jsme předtím stáli my, ohlížel se, pak ale sešel z lávky, vlezl do křoví a potom jsem viděla, že vzal věneček, co uvízl na vrbě a zastrčil si ho za kabát. Před chvílí jsem ho viděla jít dole u lesa
Nevím, čím to je, ale když ho vidím, leknu se. A opravdu si s ním nikdy nemluvila. Jen tenkrát, jak už jsem vám řekla, více ani slovo, ujistila jí Bára. Ale máš ho ráda, viď? Vyptávala se dále Eliška. Ráda, jako každého hodného člověka, který není falešný. Vždyť ale nevíš, jestli je hodný, když jsi s ním nemluvila. Ten ale určitě není zlý, ani mu to nekouká z očí. Tedy se ti líbí, vyzvídala Eliška. Ve vsi jsou i hezčí chlapci, ale když musím říct pravdu, tedy řeknu, že se mi přece žádný nelíbí tak jako on. Často se mi o něm zdá. Nač člověk myslívá, o tom se mu snívá. Ne vždy, sny jsou také od Pána Boha. Řekni tedy upřímně, kdyby ten myslivec řekl, Báro, já si tě vezmu, dala bys mu slovo. Jak to mluvíte, Eliško? On si na mne určitě nikdy ani nepomyslel. Natož, aby si mne chtěl vzít, to jsou samé marné sny a řeči. Zapomeňte na to. Hou, hou, Plavko, kam to lezeš? Lišají, kde zháníš? Nevidíš, Plavku? Vytrhla se Bára z řeči. Vyskočila z měkké trávy, aby zatím krávu usměrnila. Později pak, kdykoliv chtěla Eliška mluvit o myslivci, Bára vždy uhnula, začínajíc o Hinkovi. Věděla, že tou vzpomínkou odvrátí Elišku od jakéhokoliv předmětu. Pan správce byl za několik dní zase na faře. Nic ho nezastrašilo. Přišel ale ve dne. I na faře se povídalo o strašidle. A ačkoliv pan farář na podobné pověry nevěřil, přece se říkalo, že na tom něco musí být, neboť se strašidlo každý třetí den od 11. do půlnoci procházelo, jak to hodnověrní lidé tvrdili. Leckomu pohrozilo a do oken se podívala umrlčí tvář. Lidé byli tak poplašení, že už si z večera nikdo, kromě smělejších mužů, netroufal jít přes práh. Litovali svých hříchů, dávali se na modlení za duše v očistci. Zkrátka, strach před smrtí je dohnal k pokání. Pan farář sice v kázání proti pověře a bludu mluvil, ale to všechno nebylo nic platné. Pan správce, ač se nepřiznal, byl celý vystrašený a kdyby ho nelákala chtivost po sličné nevěstě a bohatém věnu, už by ho na faře víckrát neviděli. Chtěl mít tedy co nejdřív jistotu. Promluvil s Pepinkou i panem farářem a když ho ujistili, umínil si promluvit i s Eliškou, aby měli svatbu hned po žních. Pana Pepinka Elišce oznámila, že druhý den přijde pan správce a domlouvala jí, aby byla moudrá a poslouchala rozum. Eliška plakala a prosila tetinku, aby ji k tomu netvorovi nenutila, ale Pepinka se na ní velice rozlobila. I pan farář, ačkoliv ji nedomlouval tak jako sestra, přece jí káral z nevděčnosti a nerozumu. Žádný list z Prahy nepřicházel, ani žádná zpráva a Eliška nevěděla, co si počít.
radila se s Bárou. Ta ji potěšila a poštvala proti správci. Ale to všechno Elišce moc nepomohlo. Nastal druhý den. Den, kdy domnělá smrt nestrašila. Pan správce přišel nastrojen a vyvintěn na námluvy. Pana Pepinka vařila a pekla již od svítání, aby hosta co nejlépe uctila. Na stole bylo i víno k zasvěcení slavného dne. Bára byla také na vaře a jen díky ní se podařilo, že se Eliška jakž takž udržela na nohou. Byla z toho celá nemocná. Když přišlo na věc, Eliška řekla, aby si pan správce přišel pro slovo za týden. Doufala, že do té doby obdrží zprávu z Prahy. Správcovi se ta vytáčející odpověď ani chladná nevěsta nelíbila. Viděl, že to není v pořádku, ale co měl dělat? Mlčel a doufal ve svou příznivkyni, panu Pepinku. Navzdory mrzutosti mu jídlo i pití chutnalo a tváře mu jen hořely. Ten den měl modrý frak a opravdu mu to slušelo. Schylovalo se k večeru. Pan správce chtěl jít domů, ale pan farář ho ještě nechtěl pustit. Po hodině, když chtěl pan správce zase odejít, řekl mu pan farář: jen ještě počkejte, Vlček vás půjde vyprovodit a Pacholek také. Může to tak přece skutečně být, že v tom našem lese nějaká ta pakáž je. Pana správce jakoby studenou vodou polil. Už mu ani nechutnalo a raději by se byl viděl doma na posteli. Zdrželo ho jen to, že s ním půjdou průvodčí. Vlček už měl trochu upito. Pacholek si při nalévání také trochu přinul. Říkali si, že tak to není každý den a proto nepospíchali. Když se vypravili na cestu, bylo již po 10. Správce strachem vystřízlivělý pozoroval, že jsou oba jeho průvodčí ochmeleni. Motali se po cestě, jeden sem a druhý tam. Nebyla s nimi řeč a pan správce byl ve smrtelných úzkostech, ačkoliv si ještě dělal naději, že strašidlo ten den nechodí. Ach, on se na ten den tak těšil, všechno měl pěkně připravené, ale pokazilo se mu to. Noc byla dost jasná, od vesnice bylo vidět až k lesu. Pocestní už byli nedaleko, když tu najednou z lesa vystoupila Vysokánská, alespoň se jim tak zdála. Bílá postava, která zamířila přímo k nim. Správce vykřikl a svalil se na zem jako špalek. Kostelník mžikem vystřízlivěl a dal se na útěk. Jen Pacholek zůstal stát jako sloup. Když ale postava bílou rukou odhrnula zálení a ukázala mu umrlčí obličej a vycenila na něj zuby, vlasy mu vstaly, hrůza ho obešla a sklesl vedle správce na kolena. Postava si ho ale nevšímala. Silnou rukou pozdvihla správce ze země a dutým hlasem mu zahoukala do uší. Jestli se ještě jednou ukážeš na faře jako ženich, je po tobě veta. Když to dořekla,
kráčela dlouhým, zvolným krokem k dědině. Zatím vlček přiběhl na náves, pověděl to ponocnému a společně zvolali půl vsi. Srdnatější se osmělili ven, vzali kije i cepy a kostelník musel na faru pro něco svěceného. Vzali ho doprostřed a dali se na cestu k zádušnímu lesu. Hned u vsi viděli zvolna kráčet bílou postavu, ne ale ke vsi, nýbrž na luka ke hřbitovu. Na okamžik se zarazili, pak si ale křikem dodali odvahu a všichni vyrazili za onou bílou postavou, která, když je spatřila, zrychlila krok. Najednou se ale i ona dala do běhu k řece a na lávce jim zmizela z očí. Dodali si odvahy a vydali se za ní. U lávky se zastavili. Leží tu něco bílého, křičeli. Kostelník udělal nad lávkou kříž a když se jim na zvolání chvál každý dobrý duch Hospodina, nic neozývalo. Přistoupil jeden ze sedláků blíže a viděl, že tam leží jen šat. Celý ten balík nabral kijem a tak ho nesli do vsi. Na cestě sebou vzali polomrtvého správce, kterého musel pacholek skoro nést, šli do fary. Pan farář ještě nespal a ochotně jim otevřel dveře. Prohlíželi, co našli, a všichni zůstali, jako by spadli z oblak. Byly to dvě bílé plachty a hnědá vlněná suknice s červenou lemovkou. Suknici znali. To je divé páry, zvolali všichni. Proklatě, kleli někteří. To je pravý drak, nadávali jiní. Nejhůř ale řádil správce a kostelník. Ti se málem pominuli vzteky. Jediný pacholek se smál a řekl: snáze bych se byl smrti nadál, než že v tom strašidle vězí pára. Je to zatrolená ženská. V tom také do společnosti dorazila pana Pepinka. Hluk a lomos jí vyvábil z komůrky, kde již odpočívala na lůžku. Byla zahalena v šátku, na hlavě měla žlutý, prošívaný noční čepec. Vždy na sobě musela mít něco žlutého. Přišla se svíčkou v jedné ruce a svazkem klíčů v druhé ruce. Pro pána krále lidi, co se stalo? Ptala se polekaně. Z několika úst slyšela neslýchanou událost. Och, bezbožná, nevděčná holka, zvolala pana Pepinka. No počkej, ta ode mne dostane, té vyložím evangelium. Kde ji máte? Kdo pak ví, zmizela nám uprostřed lávky, jako kdyby se po ní zem zlehla. Snad skočila do vody, řekl pan farář. Neslyšeli jsme špuňknutí, ani jsme neviděli nikoho ve vodě. Ale co pak to, velebný pane, takové divé dítě, to se umí udělat neviditelné. Tomu je ve vodě jako v ohni, povětří jako na zemi, všude stejně, pravil jeden soused. Lidé, nevěřte takovým báchorkám, káral pan farář. Bára je odvážné děvče a prováděla rozpustilosti, to je vše.
a za to musí být pokárána. Musí ke mně zítra přijít. Přísně pokárána, veledůstojný pane, mínil pan správce, který se chvěl zlostí a stále ještě i strachem. Přísně, to je trestuhodné mít celou obec za blázny. Tak zlé to nebylo, vzácný pane, mínili sedláci, to se jen ženský splašili. Moje žena to chudák od stůně, je to bezbožnost k neodpuštění. Stýskal si vlček a na rozdíl od ostatních sedláků nehleděl na svůj strach. Z toho měla pana Pepinka takovou radost, že by snad Báře hned odpustila. Pak Cholek ji ale zase popudil, povídaje. Co bych zapíral, já se opravdu bál, ať se hned neleknu. A báli jsme se všichni. Vy jste, pane kostelníku, sotva dolezl domů a vzácný pan správce padl na zem jako hnilička. Když nám nevycenila zuby, opravdu jsem si myslel, že je to smrt. Není divu, byl jsem trochu podnapilý. Už jsem čekal, že mě chňapne za krk, ale ona popadla vzácného pána, vyzdvihla ho vzhůru a křikla mu do uší. Jestli se ještě jednou ukážeš na faře jako ženich, je po tobě veta. Pak Holek chtěl ukázat, jak ho Bára popadla, ale pan správce uhnul stranou a jeho obličej hrál z červena do fialova. To panu Pepinku hrozně urazilo. Sedláci ale Báře to, co udělala panu správci, odpustili. Celé vyjednávání se odložilo na ráno. Pan správce zůstal na faře, ale za svítání byl již pryč. Když ráno Eliška slyšela, čeho se kvůli ní Bára dopustila, prosila strýčka i Pepinku, aby jí odpustili, že to udělala jen kvůli ní, aby jí zbavila pana správce. Pana Pepinka však nechtěla od plánu upustit a to, že Bára správce tak pohanila, to nešlo jen tak lehce odpustit. A když si pana správce nevezmeš, ani nic ode mne nedostaneš, hrozila Elišce, ta ale jen pokrčila rameny. Pan farář nebyl tak svéhlavý, nechtěl neteři domlouvat, ale aby Báře zcela odpustil, to nemohl sám o sobě učinit. Ráda by šla Eliška k Báře, ale nesměla. Jakub, který o činu své dcery vůbec nevěděl, vzal ráno jako obyčejně troubu a šel svolávat stádo. Ale Jakoby přes noc všechen dobytek popadal, anebo všechny děvečky zaspaly. Nikde se vrata neotvírala. Šel až k samým stavením. Troubil, že by mohl vyvolat mrtvé z hrobu. Krávy sice řvaly, ale nikdo je nešel pustit. Děvečky přišly a povídaly. Nebudete Jakube vyhánět, bude vyhánět někdo jiný. Co to? Divil se Jakub a šel k rychtáři. Ten mu řekl, co se děje. Proti vám nic nemáme, ale vaše Bára je divá a selky se bojí, že jim učaruje. Což se snad někdy stala stádu nějaká škoda. Nestala, ale Bára by se mohla mstít. Nechte moji dceru na pokoji, rozhněval se Jakub. Chcete-li mne ve službě, budu vám sloužit. Nechcete-li,
také dobře, svět je široký. Pán Bůh nás neopustí. Nedělalo by to dobrotu. Tak si tedy do pastevny dejte, koho chcete, a buďte tu s Pánem Bohem. Snad jak těživ Jakub tolik nemluvil a takto se ještě nikdy nerozhněval. Odešel domů. Bára tam nebyl. Šel odvázat Lišaje, krávu i býka, kterého měl na starosti, a šel na faru. Bára stála před panem farářem. Dělala jsi to strašidlo, vyslýchal pan farář. Dělala, velebný pane, neohroženě řekla Bára. A proč? Věděla jsem, že je pan správce strašpitel. Chtěla jsem ho vystrašit, aby netrápil panu Elišku. Ona ho nemůže vystát a umřela by, kdyby si ho musela vzít. Pamatuj si, že nikdy nemáš hasit, co tě nepálí. I bez tebe by se to nějak uspořádalo. Jak si mohla zmizet z lávky? Dobře, velebný pane, shodila jsem ze sebe obě plachty i šaty, skočila do řeky a kus jsem plavala pod vodou, takže mne nikdo neviděl. Plavala pod vodou, spráskl ruce pan farář. Jaké to děvče? A v noci? Kdo tě tomu naučil? Báře byl farářův údiv skoro k smíchu. Velebný pane, táta mi ukázal, jak se musím pohybovat. Ostatní jsem se naučila sama. To není žádný kumšt. Já znám v řece každý kámen. Čeho bych se tedy bála? Pan farář Báru ještě dlouze napomínal. Pak ji poslal do čeledníku, aby tam čekala na rozsudek. Pan farář se poradil s rychtářem, konšeli i panem učitelem a společně usoudili, že když Bára udělala takové všeobecné pohoršení a tolik si dovolila, aby byla veřejně potrestána, uložili jí trest, a to takový, aby byla celou jednu noc zavřena v kostnici na hřbitově. Všem se to zdálo jako hrozný trest, ale když je prý tak smělá, že se ničeho a nikoho nebojí, ať prý pozná, co je to bát se. Paní Pepince se ten rozsudek nelíbil. Eliška se zděsila a kdejaká ženská se nad tím trestem otřásla hrůzou. Ba i kostelníková byla schopna Báře odpustit a myslela, že bude dost potrestaná veřejným pokáráním. Samotnou Báru to však ani nepohnulo. Mnohem více jí trápilo, že obec tátu vyhání. Už slyšela, co se mu stalo. Když jí pan farář řekl, kde má strávit příští noc, vše vyslechla zcela pokojně. Pak ale políbila knězi ruku a řekla: O nocleh nejde, jestli spím tady nebo tam. Já spím dobře i na kameni, ale jde mi o tátu. Zařiďte to nějak, velebný pane. Každý se divil, kde to děvče nabralo takovou neohroženost. A tehdy lidé přece jen začali věřit, že to z ní není samo sebou a že není Bára jako každý jiný člověk. Však oný večer hřebínek spadne, mysleli si mnozí, ale mýlili se. Bára byla smutná jen do té doby, dokud se nedozvěděla, že sedláci Jakubovi zase pastýřství vrátili
což zprostředkoval pan farář, když mu odevzdal své vlastní stádo. Po obědě, když pan farář spal a pana Pepinka po nočním rámusu také trochu klimbala, vykradla se Eliška z pokoje a utíkala za Bárou. Byla celá uplakaná a ustrašená. Prudce popadla Báru okolo krku a plakala. Neplačte, těšila jí Bára, jen když už k vám znovu nepřijde a musel by to být člověk beze vší cti, aby přišel a ostatní se spraví. Ale ty, chudáku, ty máš být dnes celou noc v kostnici. Ach bože, já nebudu mít pokoj. I z toho si nic nedělejte. Nejednou jsem spala u samotného hřbitova a mám ho celé noci a dny před nosem. Jen klidně spěte. Prosím vás, dejte vzkázat tátovi, aby o mě neměl strach a aby v noci uvázal lišaje. On by za mnou určitě běžel. Až vám zítra povím, jak jsem správci nahnala, nasmějete se. Snad již brzy dostanete zprávu od pana Hynka. Až se odsud ale, Eliško, dostanete, nenecháte mě tu? Smutně se otázala Bára. Eliška jí ale stiskla ruku a šeptala: jsme svojí. Pak tiše odešla a Bára si pospěvovala a byla spokojená. Když se hodně setmělo, přišel kostelník a Ponocný, aby Báru odvedli na hřbitov. Pana Pepinka na ní mrkla, aby poprosila pana faráře. I ona se za ní chtěla přimluvit, ale Bára nechtěla. A když sám pan farář řekl, že by se ten trest snad dal uprosit, vzdorně pohodila hlavou a řekla: když jste ráčili usoudit, že si zasloužím potrestání, tak ho podstoupím. A šla s kostelníkem a Ponocným. Lidé vybíhali ven. Mnozí ji litovali, ale Bára si nikoho ani nevšimla a vesele kráčela ke hřbitovu, který ležel u paty lesa, nedaleko obecní pastvy. Otevřeli malou komoru, kde byly složené kosti a máry. Přáli jí: Pán Bůh tě tu opatruj, a odešli domů. V komoře bylo malé okénko, kterým bylo vidět do údolí a na les. Bára se k němu postavila a dívala se ven. Musely to být smutné myšlenky, které jí probíhaly hlavou, neboť slza za slzou padala z krásného oka na brunátnou tvář. Výše vystupoval měsíc, jedno světlo za druhým haslo. Kolem bylo čím dál tím větší ticho. Přes hroby se kladly stíny vysokých jedlí, jež stály u zdi. Nad údolím se vznášely lehonké mly. Jen štěkot a vytí psů přerušovalo ticho noci. Bára se dívala na matčin hrob a vzpomínala na osamělé mládí, nenávist a opovrhování lidí. A poprvé cítila všechnu tu tíži. Poprvé se jí hlavou myhla myšlenka: kéž tu, matko, vedle tebe ležím. Myšlenka rodila myšlenku. Jeden obraz stíhal druhý. V duchu objímala krásnou Elišku
a na lesní stezce jí obrazotvornost vykouzlila vysokého, ramenatého muže s ráznou tváří v mysliveckém oděvu. Ale konečně se od okénka odvrátila, mlčky zavrtěla hlavou, tvář si zakryla rukama a s hlubokým povzdechem klesla na zem. Plakala a modlila se. Když se trochu vzpamatovala, vstala ze země a chtěla si lehnout na máry, když tu u okénka zaštěkal pes a ozval se hrubý hlas. Báro, spíš? Byl to Jakub a Lišaj. Nespím, táto, ale budu hned spát. Proč pak jste sem přišel? Já se nebojím. Dobře tedy, děvče, spí. Já budu spát zde, vždyť je teplá noc. A otec si i s Lišajem lehl pod okénko. Spali dobře až do rána. Ráno, když začalo svítat, přicházel lesem muž v mysliveckém oděvu. Jakub ho často viděl chodit v lese i po údolí. Nevěděl ale, kdo to je. Co tu děláte, Jakube? Ptal se myslivec, když přišel ke hřbitovu. Na noc mi tu, pane, zavřeli moji dceru. Nedalo mi to. Nemohl jsem zůstat doma. Páru, co se stalo? Ptal se s podivením myslivec. Jakub mu v krátkosti všechno pověděl. Myslivec zaklel, pak strhl ručnici z ramene, pověsil ji na strom, bytě se vyhoupl přes hřbitovní zeď a silnou paží vypáčil dveře kostnice. Stanul před Bárou, kterou ten hřmot probudil. Když před sebou spatřila myslivce, myslela si, že je to sen. Slyšíc ale jeho hlas, divila se, jak se tam dostal, a celá rozpačitá mu ani nemohla poděkovat za jeho pozdrav. Nediv se, Báro, že jsem sem tak vrazil. Jdu okolo, vidím tvého otce, slyším, co se s tebou stalo, že jsi tu, a to mě rozhněvalo. Pojď pryč z té umrlčiny. Pobídl jí myslivec a vzal jí za ruku. Ne tak, pane, zůstanu zde, počkám, až sem pro mne přijdou. Řekli by, že jsem utekla. Vždyť mi tu nebylo tak zle. Zdráhala se Bára a zlehka vytáhla svou ruku z té myslivcovi. Tedy zavolám otce a zůstaneme zde oba, řekl myslivec a zavolal přes plot na Jakuba. Jakub tedy vlezl přes plot a vešel k Báře a Lišaj ani nevěděl, co má dělat. Takovou měl radost, že Báru zase vidí. Když pak Jakub spatřil, kde Bára spala, málem se hned pustil do pláče. Aby tedy slzy zakryl, šel na hrob své nebožky. Myslivec si sedl na máry. Bára si hrála s Lišajem, ale přece viděla, jak na ní myslivec neodvratně hledí. Hrděla se a pletla a srdce jí tlouklo více než v noci, když byla v kostnici sama. A což není ve vesnici nikdo mimo otce, kdo by se za tebou vypravil? Ptal se po chvíli myslivec. Mimo Elišky a otce nikdo. Otec přišel, Eliška přijít nemůže. A nikdo jiný, kdo by mne tak miloval, není. A ještě ty, viď? Pravila a přitom se dívala na Lišaje. A k hřbitovu
vyprávěl matce, řekl myslivec. Vy máte, pane, ještě matku? Ptala se Bára. Ano, starou matku. Bydlíme spolu vysoko na kopci, 3/4 hodiny odtud, v lese, v myslivně. Já jsem myslivec. Moje matka si přeje dcerku. Ráda by mne viděla šťastného. Nikde jsem nenašel ženu, jakou bych si přál, ale pak jsem tě spatřil. Báro, já nejsem přítel dlouhých řečí. Mám tě rád už od té chvíle, co jsem tě viděl. Já jsem se tě naučil i znát, i když jsem s tebou nemluvil. A jestli jsem ti dosud nic neřekl, bylo to tím, že jsem si netroufal. Nyní víš vše. Řekni i ty, jestli se ti líbím a chceš-li být mou ženou. Ve Bestci být nyní nemůžeš. Seber si tedy, co máš, a pojďte s otcem ke mně do lesa, kde tě budou lidé milovat. Bára stála jako socha, ani sebou nehnula, ani promluvit nemohla. Myslivec nevěděl, jak si to má vyložit, ale chtěl se dozvědět pravdu, byť by i trpká byla. Ještě jednou se tedy Báry zeptal, zdali chce být jeho ženou. Tu děvče pustilo do pláče a zvolalo. Bože, což je to pravda, že mne máte rád? Myslivec jí to ústy i podáním ruky dosvědčil a tu mu teprve vyznala svoji dávno k němu chovanou lásku. Když byli srozuměni, vyšli ven, přiklekli k Jakubovi a myslivec pravil. Znáte mne, tatíku, dávno již víte, že mohu ženu zaopatřit. Žádná se mi ale nelíbila. Až jsem viděl vaši dceru a tu jsem si zamiloval. Právě jsme se spolu domluvili. Dejte nám tedy vaše požehnání. Třeba stoje na hřbitově, všude zem Páně, všude Bůh. Jakub se neptal, co a jak, jen když byla Bára spokojená. Požehnal jim a pak se domluvili. Jak se pak kostelník podivil, když přišel po klekání pro Báru a v kostnici ji našel ve společnosti otce a ženicha, jak se hned myslivec představil. Ještě více se však divili na faře i po celé vsi. Lidé si mysleli, Bůh ví, jak Bára skrotne, jak bude ponížená. A ona se vrátila jako nevěsta a ještě k tomu s takovým mužem. Nemohli tomu ani uvěřit, že by se Bára mohla vůbec někomu zalíbit. A ono se to stalo. Ta má z pekla štěstí, povídala si děvčata. Eliška měla opravdu velikou radost, když jí Bára svého ženicha přivedla. Vidíš, Pán Bůh ti splatil službu, kterou si mě prokázala a za kterou si tolik zkusila. Já věděla, že i ty najdeš člověka, který tě bude milovat. Jen jí mějte hodně rád, ona si to zaslouží. Obrátilo se dobré děvče k myslivci, podávajíc mu ruku, kterou on upřímně stiskl. Myslivec si chtěl vzít Báru hned sebou, ale ono to přece tak rychle nešlo a pana Pepinka nechtěla připustit, aby Bára odešla před svatbou. Raději prý všechny
Když ale druhý den na pana faráře došel list z Prahy, v němž teta psala, že celé své jmění věnuje Elišce, ale jen pod tou podmínkou, když si Eliška vezme toho mladého lékaře, který jí, paní tetu, vyléčil. A ať se pan farář zeptá, jestli chce nebo nechce. A když tam byl přiložen i lístek pro Elišku, plný nejkrásnějších nadějí na brzké shledání, byla Bára šťastná a už si snad nemohla nic víc přát. Před svatbou se s ní všichni lidé smířili. I kostelníková jí přála štěstí a odevzdala jí lístek od Jozífka. Eliška ho Báře přečetla a to se Bára teprve dověděla, co Eliška věděla už dávno. Že ji Jozífek miluje, jen kvůli ní, že nechtěl být knězem. Když se ale vdá, že rád přání rodičů vyplní. Po týdnu vystrojila pana Pepinka Báře svatbu a přišla také stará myslivcová a odvedla si do lesa dcerku, na kterou se již dávno těšila. Jakub šel s nimi. Když si myslivec svoji mladou ženu prováděl postavení a přivedl ji do pokojíku, kde bylo jeho lože, sundal ze stěny suchý věneček. Znáš ho? Ptal se Báry. Byl to ten, co na svatojánské ráno uvázl na vrbě. Bára se usmála. A na koho si myslela, když si ho házela do vody? Ptal se myslivec a přivinul jí k sobě. Bára neodpověděla, ale obejmula ho a s milým usmáním k němu pozdvihla oči, které lidé nazývali buličími, ale myslivec je měl za nejkrásnější na celém širém světě. A to je konec povídky Divá